Vážení diváci, dneska vás vítám u mapy Cejbo. Mapa Cejbo je mapa Argentiny. Je to radovou, takže se postupně ještě bude rozšiřovat. V současné době je takhle udělaná. Je kompletně funkční, je to v podstatě silnice sem a tam, takže se bude jezdit sem a tam, ale měla by být 1:19, takže normálně na kilometry dobrý. No, v každém případě já, abych si tady mohl koupit kamion, tak musím odjet první zakázku. Aspoň. Jdeme si, co nám nabídne. Takže já jsem si vybral Viu Mariu. Musím dojet do Rosario. Tak si jenom přizpůsobím sedadlo. Ahoj, Galeni. Nazdar. Jak se máš? Tebe jsem dobře dlouhou dobu neviděl, pokud vím. Tak. Vyjíždíme. Ty jsi od Oťajze, že jo? Jak se máte? Fajn, vyrážíme. Nebo přepletu. Tak, kam to máme? Tak. Nevadí, najdu novou trasu. Musím otočit, to je takhle. No, jo, pohodička, no, žádný problém. Práce, znáš to, práce je taková šeliaká, akorát ti leze krkem. A vždycky se těšíme na ten víkend všichni, že jo. A jinak to jde. Toho se vás právě neviděl jako online, streamovat, nic. Tak, tohle to je mapa Argentiny. Je to speciál stand-alone mapa. Já tady budu jezdit ještě se speciálním kamionem, ale musím odjet první zakázku, aby mi povolil banku, protože potřebuji koupit. No a je to, doporučuji tu mapu, protože je velmi kvalitně udělaná. Projel jsem vlastně základní trať, teď pojedu nějakých 250 km. Takže jakoby normálka. Ale jako vřele doporučuji si to vyzkoušet, pokud to máte rádi. Jinak jak jste si užili ty prázdniny, protože ty běhly velmi rychle a teď za chvilku už máme Vánoce. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Tak. Jeďte rovně. Rovně, ještě kousek. Dobře. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Jak tady je dneska takový divný vzduch, já se potím jako prase, ono je to. Jo, jo, je mi to jasný. Tím, jak jste se odmočili, říkám, máte spousta práce a potom, jakmile jste měli čas, tak jste vypadli pro chvíle volna do přírody. To já jsem si to tak jako myslel. Stálo to za prd celý, no, je to takový utahaný všechno, nervózní a uspěchaný. Tady je. To je moje garáž, jo, ten plechová. Tak, první. Jeďte rovně. Tak. Pinzona Urbánie. Odbočte vpravo. Odbočte vpravo. To, jako já jsem tady měl mladýho na 14 dní. Byli jsme na Vroutku, to je tady kousek, asi 50 km, jako jeden víkend na na rybářských závodech se kouknou, kde byli známí. A tak jsme tam měli pronajmutou chatku, ale taky jsem se tady pimrcal a on to bylo taky složitější všechno nějaký. Hlavně to je furt čím dál tím víc mi připadá v práci a čím dál tím nervóznější a nedokonalejší. No prostě jako v celém světě. Takže si musíme užívat ty chvilky, co si můžeme užít. No.
Tak ho pozdravuj. Vy děcka. Doufám, že se vás aspoň, jako že jste zdraví. To je to nejdůležitější dneska, koukám. Být zdravej. No tady se většinou jezdí po dálnicích plus okolí. Takže tady to je zatím taková jako dálniční mapa. By člověk řekl, jak ta Jižní Amerika je velká jako prase. Tady se toho najezdí těch kilometrů až. No, všeobecně Kanáda je taková, že furt je to jako nahoru, dolů. Je, prostě je to dobrý, je to za tři. Jako, nic tragického se neděje. Je to přejedu. Nemusím čekat. A jedeme dál. Jo, já jdu do Rosáry. Co nového v Liberci? Ono je to taky dobře, že je to při starém. V Chodově u Karlových Varů, takže bychom tady měli ten, jak se tomu říká, Mezinárodní filmový festival. Tak jsme měli to štěstí se senátorem, že jsme jeli se kouknout a máme vyfoceného Johnnyho Deppa, takže byl šťastný Míše jako blecha, že ho viděl a má i dokonce jeho podpis. Takže super. No a tak tady je takový počasí furt to, když je na Moravě hezky, tady je hnusně, kdy se setkáme stejně. Já jsem byl jinak na víkend, o jednom víkendu na horách ještě, teďko na Božím daru. A dal jsem si tam 30 za 2 dny. A tak jsem nachodil takový 2 okruhy, byl jsem se kouknout na Ježíškově cestě a potom jsem se byl kouknout na Fichtelberku nad Oberwiesenthalem, co je ta rozhledna. Jo. No tady je hlavně teď, tady máme dusno, takže mě to nevyhovuje, protože se u toho potím. Při tom mým airbagu vepředu je to takový jako méně příjemný,
že se člověk furt potí a ještě jak já mám vysoký tlak, tak je to fakt paráda. Ale jinak jako dobře. Musím pít hodně, no jak to vždycky se dostal. Já se, teď jsem se holil, ne, když se holil, říkám, a ty vlasy, to ono to neštěstí nevidět, není vidět, a říkám, tak je budu muset ostříhat, už se mi dělají takový parohy z toho, odstáhvají mi do stran, tak jsem nechal nabíjet holicí strojek ještě. A ještě dám to prostě do... ještě ostříhám vlasy, půjdu do, zase na 3 mm. Co s nima, s těma vlasy, když nedrží. No, to vypadá to, že to je fakt jako celý kompletně udělaný podél dálnice. Všechno zatím. Četno. Jinak pivo. Jestli si vzpomínáš na piva, tak ten se přestěhoval z Trenčína do Bratislavy. Aby to měl blíž do práce, protože se musel stěhovat z nájmu. Tak se přestěhoval do toho, do Bratislavy, takže u něj změna je. No poměrně, teď už jako je víc klidu, protože měl stres toho stěhování, tak jako je v klidu. Já jsem furt na stejném místě, akorát jezdím do té blbý práce a zpátky. Ale musím říct takovou jednu poznámku, já dělám v té státní správě, jo. Ta státní správa, to je fakt bída na to fungování a je pravda, že opravdu se změnil postoj k práci všech lidí, nebo některých lidí, nemyslím třeba u nás, protože my jsme jakoby to úplně spodní pracoviště, na kterého se vždycky zle kouká, že jo. Nás můžou kdykoliv vyhodit. Ale máš pocit, jak z vrchu to vůbec nefunguje. Vidíš, jak prostě se nic nedovíš, nic nemůžeš dokončit. Záleží, jak je fluktuace lidí, jak ty lidi prostě jdou proti sobě, jak to vedení je tvrdý, nesmlouvavý, ale nelidský hlavně, bych řekl. Ale to je to všechno takový, já nevím, jako jestli to poznáváš někde taky. Ale tak lidi jsou na lidi jako saně. Někdy. Všichni se budou někdy makat. Já bych šel teda taky nejradši do důchodu upřímně. Já bych se zbalil a někam odstěhoval nejlépe do zeleného z města. Normálně tam, aby mi bylo dobře, byl bych na vzduchu, nic bych... Tam by mě to trápilo daleko míň. Sorry. Jo, jedno mýto, prosím, klasika. Jo, všechno je manuál. Ty vole, to mají nějaký. Tak to je super. Jak já musím zaklepat zase, že u nás jako na tom lokálním pracovišti poměrně držíme spolu a už jsme tam jako dlouho, jako dobrý, jako máme tam furt ještě dobrou partu. Takže to, jako, to je to nejdůležitější, mít práci ještě jako normální lidi. No. Takže to, tak to ti gratuluju, že to takhle ještě u vás funguje. Ale ono je možná lepší pracovat v malý soukromý firmě, než ve velkým balíku. Ať už je státní nebo korporátní sféra, protože ty velký balíky jsou čím dál tím horší. Tam bych řekl, že to je jako nemoc.
Tak to má hezky. Jo, jo, dobrou chuť a užívejte dnešního volna. Pa, pa. A Iveko. Rosario, velký město. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Mám ho ještě v paměti z EAA mapy, tam se přes to Rosario taky jezdí. Seďte vpravo. Možná tady bude takový víc podrobnější. Držte se vlevo. Říkám, moje asi to bude spíš ježdění sem a tam, protože zatím je to, když se kouknete, já vám potom tu mapu znovu ukážu, tak ta mapa je dělaná jakoby zatím jako po těch dálnicích a okolí dálnic. Takže tam. Ale jako, pak jako dobrý, jako udělaný je to dobře. Musíme počkat, až se to stupně rozšíří i do stran. Akorát tady mají nějakou chybu, koukám, nebo se mi to zdá. Že na těch mapách... Jo, tak... Zrovna tady je to rozbitý, ale tady to rozbitý není, je to rozbitý tady, koukám. Tady je to ještě nedodělaný, koukám. No už jsem vlastně jo a tady je to rozbitý. A tam připravu podle mě další. Ještě to prostě nemají všechno dodělaný. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Je na mě, až to projedu tě. A děkuji. No a je to za námi. A to mi jako řekni, jak to mám najet, asi ty vole. No, otočit ten kamion bych musel. Tak, teďko uděláme takovou kravinku. A banku, máme 100 000. A protože si koukneme, tady máme modifikaci a já chci tady použít tenhle ten Mandav NTT.
Ale jak použiju tady ten. Tak už úplně ten široký. I tady ten. No, teďko jdeme vybírat barvičku. Já se asi nechám tutej. Gunmetal. Pro. Celestial Luna, já si ho nechám nežlutý. Tak, teďko ho vybavíme tady vevnitř. Jo, to nechci. Taká Amerika. Necháme tu tohle X-kody, jasný, to je větší. Cigára, jo, jo. Já se mi zadávat asi nebudu dovnitř. A teď se koukneme hlavně, jak to tady vypadá, jo. Ale poštářek si sem dám jeden. Ale nemám tady dek. Dobrý. Zajímavý to křeslo. To dvojí křeslo klasický. Tak, jdeme ven. Chromatiky nechám originál. Tak. US style, jo. Dáme old logo. Tady ještě máme. To je spíš jako pro Ameriku, než pro mě. Profukovač turbo, to je nechci. Tady to na té straně není, jo, to je zajímavé. To by mělo být spíš do toho, do ATS, když jsem tady ten MTF, ale co je tady dole? O, to necháme takhle. Vypadá zajímavě. No. A můžeme vyrazit DAFem NTT. A jedeme. Pravím světla. Všechno do Rosária. Se provezem ještě jednou do Rosária. Potom. Šťastnou cestu.
Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Tak jsme tady, živí a zdraví. Je na čase vyrazit. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo.
Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Páně, jak dlouho nám bude trvat, než se rozjedeme na 90.
Nazdar, mistře. Nazdar, buksi. Hezký odpoledne, jak se máš? Jo. Jedu DAFem NTT, víš? Na mapě, cejpo. Vypadá to dobře, ale jako to ježdění tady na té mapě, až dojedu, to taky ukážu mapu, jak je to veliký. Je to 1:19, je to jenom teda Argentina, ale zatím mám pocit, že to je ježdění jako by po dálnicích, jo. Protože zatím a uvidíme. To je jednosměrky sem a tam, v podstatě zatím udělaný. Ale je to velmi výborný. Jo, florbal, jo, tak to je super. Ach, to jsi směl dojet, klidu. A uvidíš, jak se ti bude dařit boxy. A vypadá to, jo, jinak ten DAF vypadá takhle, jo. Velký americký trak. Který má vnitřek. Cože? Co to je? Takže jsem nastavený, ale našel jsem 1 400 km za, co to je? Jo, aha, za 1 600 000. Jo, takhle. No, tak to jde. Kam. Ale ještě furt září, tak ještě můžete závodit de facto. Aby to vydělalo, viď? Taky. Já jsem zapomněl dát Lukymu dispečera, sakra, já jsem na to zapomněl. Dej mu to. Ale taky divný najíždění tady. Připadá mi, jak kdybych se tam neměl trefit vždycky do toho míta. No určitě, Buxy, můžeš. Počkej mi tady na to, hned jak dojedu trasu, tak mi to hned napiš. Dispečera, abych zkusil, šéf je sklerotický. Neříká se sklerotický vůl, ale sklerotický jenom, jo. Já vám to hned nastavím, protože já potom na to... Říkám, jenom buď tady na stránkách a pozoruj a hned, jak vysypu zakázku, rezdám, tak mi napiš dispečera, že šéf je sklerotický vůl. To neříká, ale myslí se to všichni. Já jsem schopný na to hned zapomenout, ale jako rozhodně s tím nemám problém. Už si dám toho i tobě. A radši hned, jakmile odevzdám zakázku, mě hrozně svítí tady. Ale je to hezky udělaný, ta mapa je pěkná, jako
Takhle, objekty jsou kvalitní, je to výborně udělaný, ale říkám, já zatím to bude asi ježdění po dálnicích sem a tam, po silnicích sem a tam, protože ta mapa je to zatím postavená, tak jako jedna, druhá, třetí silnice. A zatím to není tak jako roztahaný, jako do šířky, jako nahoru, dolů, jenom. Tak, jsme v Rosáriu. A potom seďte vpravo. Taky jsem zjistil, že tady nemají dodělaný věci nějaký. Seďte vpravo. Tak kam jedem. Rosario, to je místo jako kráva. Potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Motor. Ale je to pěkný. Se mi to. Tady autobusy. Čauky, jezdí jméno. Tady s DAFem NTT, koukej. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Tady, aha. A pět, sejbo. Tak to byla bez. Jo, ale tohle to je za nás American Truck. Tady to. To je v American Truck. Tady to. Tak, já vám jdu kluci dát hned ten, toho dispečera, protože jsem skoro teďka na něj zapomněl. Tak. Jo, jo, Books, já jsem si vzpomněl nějak teď, když na mě mluvil Booksik. Cash. Pro úpravy, to je zaměstnanec, dispatcher. O, máš to tam a Books. Upravit. Dispatcher. A Booksy, máš to taky, jo? Já, nazdar, pivo. Tak, jezdím tímhletím DAF NTT na mapě Cejbo. Takže to. Ne, nemusíš nic vypnout v profilu, nemusíš vůbec nic. Ahoj, ahoj. Takže jenom to testuju. Respektive mapa Cejbo. Právě jsem říkal, že v podstatě je zatím jako nahoru dolů. Jo, je to teda 1:19, takže se dá pohodlně jezdit, tady mám,
ale je hezky udělaná, je kvalitní, ta grafika vypadá dobře, a to známe od Jihoameričanů velmi dobře, že ty jejich mapy jsou kvalitní. Ale bude to jízda sem a tam, ale nás dá se tady něco najezdit, prostě se bude trošku jezdit jako nahoru dolů, s tím neudělám, ale jako na zpestření hezký, takže jedeme dál. No, vidíte, že mi to zase žene zpátky na různý místa, takže budu jezdit sem a tam, takže jako postupně se to Vzhůru do ježdí. práce. Přepočítávám trasu. Tak a takhle vypadá. Já ho nastartuju. Zvuk má parádní, je to spíš takový jako ATS-kový track, ale je pěkný. Tak. Jo, já musím. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Zajímavé. Dobře. Tak co máš, jak se máte jinak? Mladý, sliční, mladý. No, to jsem si všiml, že hraješ CS:GO, jsi Držte se podskočil, jo? vpravo a Nebo potom zatím to odbočte hraješ jen vlevo. tak? Ten vlastně nestreamuješ, říkáš, jo? Ty jen tak mastíš. Odbočte vpravo. Jo, streamovat. No, já si dám chviličku, tak do tří. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. A musím odpočinout a večer si zajezdím ATS-ka, protože jsem přichystal do jednoho profilu starý Odbočte Mac, vlevo. tak si ho chci taky vyzkoušet. Tyhle, než dojedu tady pro náklad, Jeďte rovně. ty města, pokud jsou velký, tak jsou velký jak svině. Ale jsou pěkně udělaný, jako řekl bych pivovit, že jako kvalita je vidět prostě těch moderů z Jižní Ameriky je známá. Je to prostě vidět, že prostě oni si dávají záležet na každém detailu objektu, který tady máte v okolí. A pivo, hezký streamování. Cruz del Sur. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo.
Odbočte vlevo. Se musím ještě asi ostříhat dneska. Já ani. Tak, tam tady je přístav. Víš, to tady byl pivo jenom na návštěvě. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. A už pivo je pryč. No, pardon. Tam ještě byl průd, co? Odbočte vpravo. Jak krašla ti hra? Máš nějaký kombo? Nemáš, ne? Je do přístavu. Jak dal si mapu na PM? Jak rešle ti hra? Ta většina... Tak tohle je skutečně konec. Zapomněl jsem kam jít. Jo, tak... Máš navigaci, ne? Pardon. Ale jak ti může krašnout hra? Tak si máš zvětšený buffer v konfigu na 30. Tak na to se potom koukneme pod večer. Takže... Tak aby ti krašla na PM-ku, hraje blbost. Potřebuješ zvětšit buffer, to je jedna věc, a potřebuješ, jestli se ti to... Všechno je připraveno, můžeme jet. V konfigu si najdi buffer na 30 a zvětši ho na 30 nebo na 50. Je to lepší. Tam připojený. Počkej, já ti to ukážu. Ty totiž... Aha. Buffer Pagasive. Co to je Pagasive? Jo, tak to máš asi na 50, tak to je dobře. Ale nechápu, proč ti to spadlo. No ne, pohodě. Jestliže to máš na 50, tak to je v pořádku. A já do toho ještě dávám takzvaný Crash Fix Hugo Combo. Protože ono je to schopný padat, no. Ale nejsem si jistý, teď kde ho najdeš. Vím, kde ho najdeš. Když ho... při těch souborech v tom kompu od GMC, tak tam bude odkaz na Crash Fix Hugo Combo. A nebo tam máš nějaký jiný problém prostě. Jestli ti crashla hra jen tak, spadly ti snímky. Nebo to zkus nastartovat a normálně jít dál, no, vidíš. Co to je?
No, protože... Aha. No jo, ale teď otázkou je, jestli máš nastavený dobře definiční soubor na zoomování, protože jestli si dal M-ko a crash, tak máš problém se zoomováním. To znamená, že ty si stáhni tenhle ten soubor a dej si to na to. Ty jsi totiž možná definici nezaškrtnul, nezaškrtnul věc pro zoomování. Tak si zkus, počkej, tadyhle na tom Discordu máme tady ETS Mods and Maps, tadyhle připnuté zprávy, otevři si GMC, třeba tohle, to je úplně jedno. A tadyhle, jak je to PDF-ko, tak si stáhni tady tu dvojku. Jo, a to dej nad tu mapu. Dej si tam background, crash fix a full screen world map. Tyhle ty tři si tam dej a budeš mít klid. Jo? Jo, je to o zoomování. Spadne mapa. Protože v definičním souboru je dobrý si zaškrtnout na konci takový něco kvůli jakoby zoomu je to. Já už si to nepamatuju, jak Držte se se ta položka vpravo a jmenuje. potom odbočte vpravo. Tak jdem pěkně na zpátek. Odbočte vpravo. Nebrzdí to, když prší. Jeďte rovně. A Buxi, co ty kon jakoby jezdíš za mapu? No, tak si se koukni, jestli to taky může být ještě jedna věc, že to spadá, protože máš špatně poskládané mapy. Ale překontroluj si to. Ale většinou tady to, když to padalo takhle jako, když si zmáčkl M-ko, tak byl problém Držte se s vpravo a potom mapou, ale odbočte mě to vpravo. třeba dělá na Euronetu, ale Euronet je stará mapa, že tu tam máš něco špatně poskládanýho, Odbočte anebo ti tam vpravo. naopak něco chybí. A už se mi to stalo taky, nic zvláštního, ale myslím, že ten crash fix to dělal. To tam musím zkusit dát tomu Euronetu. Já to tam myslím nemám. Tam s tebou a málem se neodbočil. Teď mám puštěný světla, tyve. Není blbej. Teď mám puštěný světla. Ach, jo. Jeďte rovně. Jsem asi neměl domáčky.
Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Sráč. Náročný výjezd města. Král by rád. Se červená, ty bo. Já to mám fakt všechno dneska červené. Je by konečně zrychlení pruhu. Jeďte rovně. Ty vole, až červená. C300 turbo intercooling. Tam nějak z toho města vyjel, ty. Tady plácám 8 km po červené. Jeďte rovně. Vinzovaná urbaná, hurá. No už jedeme. Kurá pryč. To je ref. Těch 90, víte, tam dostanu. No, tady jen to zase.
Nemáš zač. Ráno se stalo. Je tam. No, tak ofrčíme, jsem chtěl říct, no, frčíme. Tady zrovna jako frčet tomhle v tom, to je jaký... Jo, ale snažíme se snažit. Má to tam nějaký LED diody. Jo, krásný západ slunce. Las Malvinas and Argentinas. Jo, to je světýlko. Tady to hráli jsme kličkovanou. Ale jsem tam byl, jsem se chtěl kouknout zvenku. Ty pažinky, kluka.
Zase přibrzdí to auto. Ty vole, jako to si děláš prdel ze mě. Ty mě jako přibrzdíš. Vytroubím. Maria Cordova, to je firma Cordova. Se máme. My jedeme rovně. Jedeme rovně. Se máme. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Odbočte vlevo. Via Maria.
Jeďte rovně. No, ale já tam... Aha. Můžete se odbočit vpravo. Já dojedu. Schválně si to začte. Ale tam byly... No, ale tam nebylo vsazeno, ne? Vpravo. Nebo bylo vsazeno? To znamená, že měli méně než dvě pokuty. Co tam bylo? Já to hned vyhodnotím. To se dá vyhodnotit zpětně. Jo, ty jsi měl. Jo, tak se omlouvám. Jeďte rovně. Počkej, to je zase červená. Já fakt jako mám furt červenou. Na zelená. Kolik jsi vsadil, Buxy, prosím tě na mě, že to odjedu bez... Na kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. Jo, já se kouknu, jak to tam je, jasně. 50? Teď sjeďte. Asi nějaký ospalek, já nevím. Ale jo, máš pravdu, jak nejsem zvyklý, to zase jsem úplně zapomněl, že pivo pustil tamto a nevyhodnotil to. On to měl správně vyhodnotit po první jízdě, ale já to udělám jako za celý. Transport a takže jedna a více je dvě a pět a více byly dvě. Moment. Jo, a ty jsi... jo, a ty si dal, že to budu mít jakoby pod pět pokud, že jo. Takže si vyhrál. Kápu. Ježišmarja, ty vole, ale co to je? Nějaký divný tlak, ty je nějaký pozbuzovač to chce. Odbočte vpravo. Normálně. To tady zívám, jak kdybych měl jít spát. Ještě se mi nechce, k tomu se chce jezdit ještě. Určitě. Tak, 74. Ale všude se tady jezdí 90, to se mi líbí. 80 by taky šlo. To tady mají. Oni mají tady váhu, jo. No tě bůh. A tady taky? Ale neposílá mě to na ní, tak já jedu. Oni tady mají váhy, fuj, tajksl. Je tady. Generál Deheza, já mu třeba do generál Cabrera. Co to je? Je město. Jeďte rovně.
sedmička. Který se dá jet. Jeďte rovně. Tak jo, tak jsem Kabřeře, Kabřeři, Cabrera, Kabřeři. Jeďte rovně. To bych musel mít zelenou, protože mám červenou. Autobus, ano. Neseren. Jeďte rovně. Ale tady je i náklad. Rotonda. Druhý oběd, že by to byl za 500. Připravte se odbočit vpravo. No, rotonda je druhý oběd. Takže je rotonda. Jsme po rotondě. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. To je zase za zkratku, pane bože. Zkratka divočí. Připravte se odbočit vpravo. Ty vole. Aha. Drajet, jo. Uj, tak se to jsou selek. Odbočte vpravo. Tady se dá vzít náklad. Koníčky jsme tady. Jaký náklad.
To mě ani nepřekvapuje, tohle to. Dorazili jste do cíle. Jenže mě to zmizelo. On mi to tady. Ty vole. Jo. Dobrý, mám to tady. Vyberte výsledek. Máš tam. Jdeme dál. Tak, teď se koukneme, co tam máme. Tak. Co máme na mapách? Tak já jsem tadyhle, jo. Výborně, tady ještě ani není propojená silnice, nebo je udělaná taková silnice, ne silnice. Tady můžeš obět řeknu, výborně. Jo, oni tady je John Deere, Campo Zabo, tady je firma. Tak uvidíme. Ještě můžu jednu napoušit. Jdeme na to. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo.
ještě tu růži. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Se na tom dom. Jeďte rovně a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. To ona u pana. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Jak to odbočuje? Všechno je připraveno, můžeme jet. Hledám novou trasu. Šťastnou cestu. Jeďte rovně. Jeďte rovně.
Jeďte rovně. Jo, jedu dobře. Už asi je správně. Tak, víme, to začíná. Přibrzdíme rodičku. Jeďte rovně. Vlastně policii to radši pustíme. Je v održku. Tak můj starý DAF NTT. On by to odnes, chudák. No a frčíme ven z města. To nádrží. Druhý ráno. Jo, tady jsou ty váhy, na kterou mě zatím jako neposílá. Já se zvědavý, kdy pošle. Je to dobrý, zatím jako to tady proplouvá těma váhama. Tonda, Tonda, Tonda. Jeďte rovně a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Ale tam vedoucí jedeme. Rio Tercero. Desa. Rychle změnil. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Jeďte rovně. Další rotondo. Vjezdu použijte druhý výjezd.
teď sjeďte. In zóna urbana. Bum. Retardio. Zase jeden kruháč, rotondio. Rotondo. Jeďte rovně. Jeďte rovně a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Byli po dálnici. Že tady po Jižní Americe se skoro všude jezdí 90. To je aspoň rychle všechno lidí. Jenom se na tu 90 dostat. A stát si pali. Jo, plný. Pali.
Jeden brzdič, to tak zkusím vidět. Jsme první zatím. Zase jsem zapomněl přibrzdit čas. Ale manuál. To vydá 90. Ještě Bordeaux a teď si mám pocit, jestli jsem ve Španělsku nebo v Argentině. Držte se vpravo. Pomíška. Zhůru do práce. Držte se vlevo. A válka, vole. No jo. Auto. To by kdyby. Ten tam byl pěkně, já se snažím. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo.
To je zajímavý pověst, jestli ne. Zóna Urbana 60. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. To je velký kupras. Ty velikánský města fakt mají postahaný jak svín. Medice. Na kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. Teď sjeďte. Jaký rok? Já můžu prostě dělat čeho. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Já tu červenou fakt miluju. Carlos Paz, Rio Cuarto. Pereme rovno. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vpravo. Jo. Počívat. Odbočte vpravo. To. What is it?
chci. Za 90. Zóna urbana. Jesus Maria. Zelená, červená. Jeďte rovně. Já se usínám u toho. Jeďte rovně. Zelená, jedem, jedem, jedem. Pečník. Já jsem to prolítl, hahaha. In zóna urbana. Prostě. Z obydlí. Počkej, jak svým. Takže ho doháním. Vydržte, já si musím odskočit pro pití. Já si musím dělat pít. Začíná smítat.
Traktory, pozor, traktory. Nějaký bláznivý autobus. Kamion přede mnou. Devadesát nepojede. No. Já ojo. Malinko tam má bordel. Tomu to srazili. Jde. Taháme, taháme. Co si mohli udělat? Přijíždí auto. A pěkné rovné dálnice, ta silnici. A už aspoň 80 už je dobrý. Trošku jede.
Jak říkám, je to fakt kvalitně udělaný, bezproblémový jízdy. Objekty pěkný, dá se na to koukat. Fakt pěkný. Ani bych jako netušil, jestli jezdí po mapě EAA, nebo tady potom po té mapě C. Loreto, to je taky známý město z mapy EAA. To tady máme. Jeďte rovně. Je to rovně, tak. Takový zamaskovaný policajti, ty. Máte zatažen. Venku. Loreto. No jo, tady ty retardéry jsou pěkně svinský. Pěkná věž. Mohlo být to. Vybole, musím dostat fakt červenou. Budeme tady roste tráva. Vysprávný silnic měla nic dělat. Ty vole, se letarder. Zase červená. Zelená Jeďte dokonce. rovně. Pér. Je z města. Tady je Škodovka, jo. Koukejte, jo, tady je Škoda, Scout, Cars, bude to letadlo Boeing, Linköping. Jo, Linköping letadlo. Se povedlo.
To na mapě a je taky dost často jako v hodných městech je Škodovka. Když mě překvapuje, že tam mají prostě hodně Škodovky jakoby zastoupení i ve virtuálním světě. A v každém případě jako letadlo Ninja Pixel tam neviděl. Vzpomínka na Švédsko. No ale jinak ta mapa vypadá fakt dobře. Santa Maria. Dobře, se vracel. No, full text. Lekl, že mě jde palivo. Musíme rozhlídnout, kde pak je tady. Začít dovést a potom. Že jsem z 60. Ne, by mě tady tinkli mládežníci. Měli podobnou běžnou silnici oprašnou. Rotonda bude. Ona Kuba. Santiago. A to je ta rotonda. Připravte se odbočit vpravo. To je zná. Odbočte vpravo. Santiago del Estero. Jo, jsme. Jeďte rovně. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo.
Zase tady ta prodejna. Konečně jsme na místě. Je z ATS. Se zajedu se opravit. Pirelli, jo, ale tady Pirelli. Terminál. Zatím to nemají celý dodělaný. Protože fakt oni mají zatím dodělaný některé věci. V smyslu takovýchhle hlavních silnic. Na Pacejbo, víte to tady, je to krásně. Na Pacejbo. Ještě to nemají dotáhlý jdou, ale mají tady udělaný takovýhle větve. Zatím takhle, takhle. Tak, já si dojdu do servisu a dneska to zakončíme. Nějaký divný tlak, takže si tu odpočinu dát si svačinu. Odbočte vlevo. Ještě bude dneska určitě večer jeden stream. A ten se bude věnovat ale ATS, když jsem si vlastně mám... má profil klasický single base mapu, jenom propojený s promodama. Ale aby to bylo trošku zajímavější na ježdění, tak mám... tam hozenej... Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Mac Airco. Odbočte vpravo. Musím odzkoušet. Bude dneska jízda ještě jedna na ATSkách s Macem. Jízda mi bavila tady s tím, tak je to sranda. Je to těžko pádnější, ale jako vidí se. A jsme hotoví. Ty kilometry z minulý firmy ti zůstaly v minulý firmě, to neřeš. Stejně konec měsíce, takže to neřeš tolik. Jestli chceš se kouknout na to, jako, tak... A... Pošťák, Bubsnánek, teďkon. A kde máme? Co je, se nechce pustit to. Jaký problém s trackbookem?
Tak se koukneme, knihu jíst. Ale jo, nevím, jestli se mi to započítá do toho, jakoby do. Ale musím vás pochválit. Kucí. Máš tady reálku, jsem spokojený. Je super. Pošťák tady taky něco najel. Ale reálná, takže super, takže díky moc. Jo, a pošťák má tady reálku, super, tak já mu dám tady reakce, aby viděl. Už si tobě to říkám rovnou, takže to tam dávat nebudu, ale nevím, jak je na tom ten. To je hezký, tak a jo, dám ti. Jo, 1682, super práce, kluci. Když se koukneme na trackbook, tak to jste zvedli nově příchozí zase. Se projeví příští měsíc, hele. Super, kluci. Tak, já se s vámi všema rozloučím. Ještě se koukneme, co nám tady na YouTube. Jo, Biggest Damn, jo, to je ten Fleming George. To jsem měl, to je nádherný na tom ATSku, to jsem měl kolem toho, to bylo parádní. Jo, takže se mějte. Je, ahoj Margaret. Určitě pojedeme v sobotu, až se pojede zítra. Ještě musím za teďko Margaret akorát končím. Mám se dobře, co ty, ale chtěl jsem říct, já ještě teď musím vymyslet na zítra konvoj, takže zítra ještě bude konvoj středeční a ty přijíždíš kdy, Margaret? Jo, pátek nebo v sobotu přijíždíš? Jo, Londýn Zaragoza sjel, pěkný. Si koukneme, kde je tady Pumpe. To je tady. A tady. A, takže to budeme, až pojedeme proto. Jo, určitě bude jakoby sraz mezi tou 7. a 8. Já ještě tykom, jo, v pohodě, buksný, super. Já ještě musím vymyslet, jak to bude probíhat zítra a dám vám vědět na Discordu. Takže se mějte tykom. Díky moc za to, za návštěvu. Margaret, užij si poslední zbytek týdne v Polsku a dobře dojít domů. A večer se ještě uvidíme, já si zajedu ještě večer ty ATSka s jiným kamionem. Tak se zatím mějte, páček.